to je sakra za zvuk? Breach. Omega jakkoliv. Prostě kick, that shit. Boom. Je to slabý. Dobře, poslední pokus. Je to nedá. Tady jsem náboje rypáku. A jo, hold, omega. Ale jak aspoň, že dali nějakou jakože animaci, no. Jo. Fajre, ty to střílíš jak úplná nula. No co, tak přišel hlavu. Jo, okej. Okay. Umří, děkuji. Melee! Mimochodem, já jsem měnil zbraň. Díky. Má, nemá hlavu, ale tak jako doufám, že tu je. You must breach the door with your brother. My brada. Doufám, že mám náboje, aspoň trochu. Seru na to. You are average, jo? Ty tlustěchu. No což? Už ten skill není na takové úrovni, jak býval. No, it wasn't. Blast pattern's different, and it came from inside the container. This confirms our theory about explosive shipments. Yeah. Cool, klávesnici si mám taky. Bullshit shell company in Dubai. Lots of traffic. Akorát tam mám ještě kontrolky pro Numlock, Caps Lock a Scroll Lock. Look. Okay. What are you doing? I'll be fine. Once things get political, they want us to stop shooting and start dancing. I don't dance. Check. So, Voodoo's running Mako now. I'm sure he doesn't like how it went down, but he's ready. Better be. They're about to get their feet wet. Yeah? Anything you can tell me? Not at the moment. Let's keep in touch, brother. Shiso. Hey, Stump. If I don't make it, give this to my ex-wife. Huh? That's all she gets. Okay. So, she's already got everything else. Řekni mé manžel, bývalé manželce, že je jednička. To byla ta nejstupidnější vymluva, co jsem kdy slyšel. Já jsem myslel, že mi ukazuje, že jsem jednička. A toto nemá žádný padák. Asi jo, ale. Somálsk, jo, to je ta mise z E3, že jo? Pamatuju se dobře. Tak. Wow, bitches. Skoro jako v Combat School, v tom dokumentu. Oush. Trefili vás do ramene. Nevadí. Ne, no to skoro vypadá, že se to od něho odrazilo, no ale teda... To teda nevím, no.
si vážně s tou střelbou. Headshot! Trošku suppressing fire. Já na toho snipera šníst. Jochrenu je letěla kolem mě mucha. Ten bude asi mrtvej. Mě sere, jak se nemůžete hýbat. Když se vykloním. Grenade! Hele, mese, nepřítel. Trošku jinam ten granát, ale nevadí. Left? Červený headshot, ok. Vítejte, bratři. Prdele, to je furt někdo v tom okně. Jde mnou nic, bratře. No konečně. Už jdu. Počkej. Tomu říkáš dveře, vole. Jo. Tak co si vybereme? Dal jsem 4 headshoty, měl bych mít, ne? Ne. Divný. Já jsem ready. Kula malalgalala sakama na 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 na. To je všechno. Jo, tady headshoty, jasně, už tomu rozumím. Ups. To bylo moc naivní. Restart easy difficulty, to si děláte srandu, ne? Takže když tady dělám ty breach, tak musím dávat jasný, jo, ok. Palec hore. Jsem to pochopil. Cože? Ono mě to resetlo. Je, to je bullshit. Já jsem si to chtěl dát znovu. Tam je sniper, tak. Huch. No. Já se snažím o to. Ups. Au. Se vykloním. Já se musím... No. Au. Tak to chci vidět. Myslíte si, že je mrtvej? Jste si jistí, že je mrtvej? Nechtěl by to ještě třeba zkontrolovat. Já mám pocit, že všichni jsou mrtví, chlapi. Neblázněte ho. Dej mi náboje. Díky. We smoked them. Dobře. Já vím, že se to často používá v těch hrách, no, ale... Seržant Wright se skočil hrdinsky, tak a taky. Nemáte někdo noční vidění? Ha? You're fucking dead, motherfucker!
dobře. Střílej. Teda kdyby proti mě šel takovýhle robůtek, tak já jsem se docela bych se vyděsil. Škatory. To je jako, kdyby mě střílel robůtek, tak si říkám, jsou na tom asi daleko líp technicky než já. Jsou asi spolubojov, to budou spolubojovníci. OK. Sorry, že jsem tam chtěl jet. Robůtek vás jde zachránit. Tak co potřebujete, soudruzi? Jo, epická hudba, omg. Mimochodem, já jsem se ha? Oh, tak to byla, ale to byla epická smrt. To bylo dobrý. Rozbili nám kameru kusem šutru. Jo, to asi bylo schválně, čověče. To je smutný, že v těch hrách občas ani nepoznáte, jestli to schválně nebo ne. A nikdo není, prosím tě, ale. Tak co? Teď se mi musí podařit kolik, ještě dva nebo tři? Všechny čtyři, no. No dobře, no. Čtyři. Jej! Ty hrůzní patro, jo. Ten by měl být mrtvej správně, no ale okej. Okay. Tak pojď, kámo. No pojď. To se by měl říct já správně, tak OK. Kde je ten blbeček s tím? Tak střílejte, ne? Taky do prdele. Děkuju. To asi tam nedoletí, co? Ale jo, doletěl, čověč. Vykloň se, vole. Náboje. Já už mám. Já bych se rád hýbal aspoň. Takhle střílíme, lala. Netrefíš mě, vole, netrefíš. Tak kuk.